Já jsem moc rád, že jste dneska tady, že jste si našli čas a přišli podpořit projekt Ferroa nemocnice sportem a věřím, že si to tady dneska užijete. Výherci Liga Cupu 2013 beach volejbalovém turnaji se stává firma Deloitte. V roce 2013 v Praze se stává společnost ČSOB. Ten letošní Liga Cup dopadl moc dobře, všichni byli nadšení, pětná vazba s firmou byla dobrá, podařilo se nám vybrat 470 000 pro projekt Ferroa nemocnice. A už se těšíme na příští ročník.